Našel jste tu pravou? Tak na nic nečekejte a začněte připravovat dokonalou svatbu dřív, než si to rozmyslí. No a k dokonalé svatbě patří také dokonale a profesionálně zpracovaný seznam svatebních darů, kterými vás přátelé nejvíc potěší. V našem seznamu si navíc můžete elegantně říct i o peníze. Na Tomikupu je zpracování svatebního seznamu otázkou pár minut. Přátelé si v něm mohou jednotlivé dary zarezervovat a tudíž nic nedostanete dvakrát. Takže, jak na vytvoření seznamu svatebních darů? Po přihlášení v sekci Má přání klikněte v levém menu na tlačítko Vytvořit nový seznam. Pojmenujte ho třeba Svatba Evy a Vaška. Vypište všechny dary, po kterých toužíte. Nezapomeňte vyplnit i detailní popis, odkazy a nahrát obrázky. Uvést můžete i prioritu dárku. Číslo účtu a případnou předmluvu můžete vyplnit v nastavení seznamu. Tady si taky vygenerujete veřejnou adresu svého seznamu přání. Hotovo. Teď už stačí odkaz rozeslat přátelům e-mailem nebo ho třeba oddílet na Facebooku. Přátelé si teď mohou dárky rozebrat, aniž byste přišli o překvapení. Dokonalou svatbu a ještě dokonalejší manželství přeje Tommy Kup.